Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního vlogu. Dneska je 10. července, což znamená, že mám svátek, takže přeju všem Amélkám a Amálkám všechno nejlepší. A za chvíli pojedem asi za 2 hodinky ke kadeřnici, takže já se teďka půjdu umýt vlasy. A zítra bychom měli jít na svatbu a pak jsou nějaký plány, takže se vám to všechno pokusím natočit. Jinak teď je nějak asi 9 hodin a já třeba se prostě o prázdninách teďka, tyto prázdniny se budím třeba v 7 hodin prostě. Můžu spát do 12 a já se sama prostě zbudím v 7 hodin. Což nechápu, ale pak už mi nejde usnout, takže už jsem od 7 vzhůru. Takže já si půjdu umýt vlasy a my se uvidíme u snídaně. Time to set up my shit, and I'm healing, mother, I was not over it. Že mamka nás donutila si koupit nějakou knížku. Tak jsem si vybrala tuto. A pak jsem si vybrala tuto. Tak uvidíme, jaký to bude. Takže tak, no. Jo, jdem. Z knihku ve svých. Že zásoby velký. Že na oslavu mého svátečku jsme koupili takové dortičky v McCafe, takže se na ně už moc těším. Takže dneska jsem si pořídila teda novou kabelku, protože ta moje už byla zničená. Pak nový kraťase. A tady ty dvě knížky, které jsem vám ukazovala už v knihkupectví, tak doufám, že budou dobrý. No tak uvidíme. Jako já a čtení moc dohromady nejde, takže uvidíme, jak to bude, za jak dlouho to přečtu. Každopádně třeba mě to chytne, no nevím, no. Uvidíme. Ale tady v téhle knížce je hlavní postava Amy, jo, tak ta jsem si musela vzít, jo. Takže se sestrou jsme se udělali takový menší photoshoot teďka. Konec jsem si těch centimetrů nechala ustřihnout 5. A no, měla jsem tak pod sem vlasy. Prostě 5 cm, každý víme, kolik je 5 cm. Ale nakonec to nevypadá jako tak moc, takže jsem s tím spokojená. Takže my už jedeme domů. Svatba byla krásná. Bylo to na té bazilice na... kde to Bazilika na Nebevzetí Panny Marie. Takže natočila jsem tam pár záběrů, bylo to fakt hezký. A už pojedeme domů na oběd. Těšíš se? Strašně. Takže my teďka tady jdeme na oběd. Thank you.
takže teď jsme byli na obědě, dala jsem si řízek, zapomněla jsem vám to natočit a vzpomněla jsem si na to, že bych vám to mohla natočit až potom, co jsem ten řízek snědla. Takže tak. A je strašný vedro, takže půjdu asi zase do bazénu. A... Jasně, že půjde do bazénu. Už se ještě těší. Takže tak. Že jsem tak plná. Video. Takže uvidíme, co z toho vzejde. Natočíme, jak hezky krylo ještě. No tak už ne. Takže jsme u konce vlogu. Doufám, že se vám vlog líbil. Pro další vlogy můžete zanechat like a zase u dalšího videa. Ahoj!